Do pořadu cvičíme s Veronikou, přijel pozvání také profesionální tenista Roman Nebavý. Roman, ahoj. Ahoj. Není mnoho tenistů, kteří by vzali za vděk té pauze, která momentálně, ty jsi asi jedním z nich? Jo, no, tak je to úplně, je to vyloženě nepříjemný pro všechny hráče, no, protože vlastně jsou všichni zvyklí cestovat, hrát turné, trénovat. Teď nastala tady ta situace, nouzový stav, kde nikdo nikam nemohl, nemohl se ani ven, nemohl se moc trénovat. Takže prostě samozřejmě je to mnohem horší, plno lidí je nemocných, takže se to musí brát situace taková, jaká je, a doufat, že to ohrozí co nejmín lidí a že se zase všichni co nejdřív vrátíme k těm našim sportům, co hrajeme, no. No, ale jsem se ptal, že právě ty máš zranění. Co jo, ti je? Takhle. No, já jsem měl už vlastně na začátku ruku, mě bolely záda v Austrálii, pak jsem ještě odehrál Jižní Ameriku a tam mě bolely hodně záda a vlastně mám vyřezlou plotínku 8 mm, já jsem to léčil, teď už to je dobře, začnu zase sportovat a snad to bude dobrý všechno. No, tak jsem to myslel, že ta pauza, jo, takhle, vlastně tobě, že ta pauza tobě přišla vhod, je, že to nebylo tak hrozný, ale teď, takže už začínáš pomalu trénovat? No, vlastně jsem začal za brusly, začínám se hejbat, začnu pomalu i s tenisem a naštěstí není moc kam spěchat, protože vlastně ta pauza je do 30. července a nikdo neví, jestli bude pokračovat nebo jestli začne hrát. Takže je to tak, no. Snad doufám, že to bude co nejdřív dobrý a aspoň si budu užívat ty sporty i mimo tenis, no. No, já konkrétně třeba ty jsi ve spojení s ostatníma profesionálníma hráčima, píšete si, jste v kontaktu a řešíte tu situaci nějak? No, ani zase tak Bože, moc ne. Vy asi těžko můžete řešit, ale jestli si s někým píšeš nebo? No, píšu si vlastně s Jirkou Veselým, oni jsme v kontaktu tady s Hukama z Prahy. Samozřejmě to řešíme, budeme začneme trénovat, ale je to bohužel, tam nikdy neví, co kdo bude, jestli za týden se to zase změní a zruší US Open, vlastně ten Wimbledon taky zrušili docela brzo dopředu, takže víceméně člověk ani neví, co se má pořádně připravovat, protože neví, kdy se začne, jak to bude dál, no. Před náma v podstatě byly turné v Americe. Byl jsi přihlášený do Indian Wells do Miami s těma zádama? Asi by si nehrál. Ne, nehrál bych. Já vlastně jsem odehrál tu Jižní Ameriku už docela fakt ve špatným zdravotním stavu pod práškama, takže teď do téhle doby se určitě pro mě nic nezmění, než by nebyl koronavirus, tak bych stejně nehrál. A teď už bych asi pomalu začínal a uvidíme, no. Prostě je to komplikace pro všechny, no. Měla odstartovat Antuková sezona, to je asi tvůj nejoblíbenější povrch, ne Antuka? Přece jenom si na ní vyrost. Určitě, no, tak vlastně jsme na tom vyrostli od začátku. Víceméně nemám úplně povrch, kde bych měl úplně nejoblíbenější, nebo kde bych se hrál fakt špatně, že když hraju dobře a cítím se dobře, tak hraju dobře na všech površích, to samé vlastně platí i na druhou stranu. Ale prostě si myslím, ta Antuka, že tam se poznají ty nejkomplexnější hráči, protože ty výměny jsou jakoby nejdelší. Není to jako na trávě nebo to, kde se prostě víc servíruje, než jsou výměny. Více ty servy změňají výhodu, takže i myslím z tohohle hlediska je pro ty lidi ta Antuka nejoblíbenější na dívání, že se tam poznají delší výměny a všechno, no. A ty jako specialista, deblista, i v tom deblu je tak patrný rozdíl, jestli hraješ na Antuce nebo na trávě třeba? Já si myslím, že možná v tom deblu ještě víc, protože ten debl je přece jenom hodně rychlejší, že tam se přebíhá přece jenom na ty Antuce má na to člověk víc času, je to pomalejší, vysí na tom rychlém povrchu, to pak tam na té síti, jak zůstaneš třeba dobrý servis, tak je to mnohem těžší zreternovat a všechno. Já si myslím, že naopak ty rozdíly povrchu a rychlosti je v deblu ještě mnohem víc znát než ve dvouře. No. No, Romane, díky, tak já doufám, že se ten tenis, ten koloběh rozjede co nejdřív a zase tě uvidíme v akci. Díky, taky děkuju.